Dobrý den, mé jméno je Elžběta Číšková a navštěvuji gymnázium Česká v Českých Budějovicích. Ráda bych vám představila svou práci z oboru historie na téma historie skautského střediska VVH v Českých Budějovicích mezi lety 1968 až 1969. Pro začátek bych ráda objasnila, proč právě tohle téma. Já sama jsem členkou střediska VVH a po jedné z podnětných konverzací s mým vedoucím střediska jsem zjistila, že tato problematika vlastně nikde neexistuje na jednom místě. Existuje pouze v kronikách a nebo v pamětích old scoutů. Proto jsem se rozhodla těchto pramenů využít a vytvořit nějaký jednoduchý souhrn informací o vzniku a činnosti v letech 1968 až 1969 právě střediska VVH. Ráda bych objasnila pár základních pojmů, abychom se v této problematice nestratili. První z nich je junák. Junák je název skautské organizace v České republice. Junák se člení na několik organizačních jednotek. Základní organizační jednotkou je středisko, které zastřešuje oddíly a poskytuje jim nějaké zázemí. Výchovnou organizační jednotkou je oddíl, který už právě zprostředkovává přímý kontakt se skauty a poskytuje jim tu skautskou výchovu. Posledním z pojmů je VVH, což už je přímo název střediska, které i já navštěvuji. Má a práce obsahuje stručnou historii českého skautingu od období jeho vzniku v roce 1912 a poté jsem vložila pár základních historických událostí na podkres celé doby. Druhá kapitola už je o samotném středisku VVH, a to o jeho vzniku a činnosti v roce 1968. Zároveň kapitola obsahuje i vliv událostí 21. srpna 1968 na jeho vývoj. Na obrázku můžete vidět jednu stránku z kroniky, na které právě je lehký komentář k událostím 21. srpna. Třetí kapitola obsahuje informace o činnosti střediska v roce 1969. Jsou v něm jak nějaké faktografické údaje, které se zapisovaly na střediskových radách, tak i potom konkrétní náplň třeba výprav nebo schůzek. Čtvrtá a poslední kapitola se týká prvních táborů oddílu střediska v roce 1969. Jednalo se o celkově první tábory našeho střediska a tato kapitola je hojně zastoupena i obrázky, které se pak nachází v příloze. A právě přílohy jsou jednou z částí mé práce, na kterou jsem obzvlášť pyšná. Přílohy obsahují rozhovor s old scouty, konkrétně 4 old scouty, kteří celé práci dodávají vlastní vzpomínky na popisované období. Dále přílohy obsahují mapu a na mapě jsou vyobrazeny možné tábořiště, které skauti chtěli pro své tábory využít. A v neposlední řadě jsou to obrázky a fotografie. Obrázky jsou vlastně stránky z kronik, na kterých jsou zapsané důležité informace, anebo fotografie, které pochází z alba archivu, ze kterého jsem čerpala. Je to archiv na Krajinské v Českých Budějovicích, který právě old scouti již zmiňovaní spravují. Bibliografie, jak už jsem zmínila, čerpala jsem z několika kronik. První z nich je první kronika 4. střediska VVH, ve které jsou hlavně zápisy ze střediskových rad, tudíž informace nejsou moc barvité, je to velmi formální a je tam vidět hezky strukturně jeho vývoj. Druhá kronika, první kronika vlčí smečky 15. oddílu, už obsahuje konkrétní programy schůzek nebo výprav, tudíž se tam dostáváme víc takové jako citové části, vidíme tam emoce těch skautů, kteří v té době působili a dá se to pěkně propojit se vzpomínkami old scoutů. No a potom třetí kronika, což je kronika družiny Viděr 15. oddílu Junáka, která obsahovala hlavní informace o prvním táboře v roce 1969. Přínosem mojí práce je, jak už jsem zmiňovala, poskytnutí cenného materiálu jednak členům střediska VVH, ale i tak všem skautům, protože problematika skautingu v Českých Budějovicích a skautingu střediska VVH
není v historických pracích hodně zastoupena. Dále by přínosem mohlo být zajímavé propojení s historickými událostmi a jejich vlivem na samotný skauting. Ráda bych řekla ještě něco také o problematice, ale vlastně mých problémech při psaní té práce. Jedním z nich bylo neshody výpovědi pamětníků s věcmi zapsanými v kronikách. Ty se často neshodovaly, nebo si pamětníci věci pamatovali rozdílně a bylo pak těžké soudit, co z toho je pravda a co není pravda. Proto v nějakých částech mé práce není obsažen vyjasněná celá skutečnost a může to být občas matoucí. Dalším z problémů bylo to, že kroniky byly psané ručně a občas to písmo bylo velmi složité přečíst a to mi práci značně stěžovalo. A poslední z problémů, které bych asi vyzdvihla, bylo to, že kronika často neuváděla celá jména lidí zmiňovaných v ní, tudíž se musela velmi často dohledávat jejich občanské jméno, protože kronika obsahovala právě jen jejich přezdívku. Zde už můžete vidět zdroje, které jsem použila na obrázky v prezentaci a já moc děkuji za pozornost a tímto se s vámi loučím.